Zdravím vás, já jsem Filip a vítám vás u dalšího dílu ze hry Mafia 2 Final Cut Mod. Dneska se podíváme na kapitolu 12. Já to nechám na 20, na 20% tu hlasitost a rovno si do toho pustíme. Uvidíme, co nás tady čeká za nové věci, no a jsem na to zvědavý. A můžeme jít na to. Jelikož jsem nebyl pojištěný, musel jsem říct tyhle špinavý díře, dokud se zase nedokážu postavit na vlastní nohy. Ale alespoň se mi podařilo zachránit Lea. Zmizel bez stopy. Myslím, že ani Frank Vinci nevěděl kam. A i když se Henrymu nepodařilo splnit kontrakt, Harry ho stejně přibral, jakmile zjistil, že Leo zmizel z města. Měli jsme s Joeem novýho parťáka. Tak jo, jsem zvědavý, jaké nás tady čekají nové věci. Zvoní nám telefon. Takže to jdu vzít. Dobře, uvidíme se tam. Tak jo, Henryho velký kšeft. Máme jet do Lincolnova parku. Tak můžeme jet. Vezmeme si auto, které nám nechal minule Joe. Které je pro 4 a my budeme 3, takže to se nám rozhodně hodí tady tohle auto. Jinak chtěl bych si ještě koupit noviny a zajít si do obchodu koupit. Chtěl bych nějakou jinou bundu nebo jinou košili. Máte zájem o něco zvláštního? Určitě něco takového mám. No, a nebo košili bych si chtěl spíš. Máte štěstí, dneska je to ve slevě. Jo. Dáme změnit barvu, ne? A teď, když si koupím... Zajímavé, jestli chci koupit tu jinou barvu té bundy, jo, tady. Jo, tady tu. Jo, to jsem chtěl přesně. Jo. Tak to máme. A ještě si jdeme koupit noviny, protože zajímá mě, co si přečtu nového. A pak, jinak jsem taky zvědav na nějaké... Aha, tady není prodavač. Zajímavé. Tak jo, jedem. Zvláštní. Koupíme noviny jinde. A jedeme do Lincolnova parku. Kde nás bude čekat Joe a Henry. Tak jedem. Samozřejmě než jim ujedu. Tak jo, mám to. Jenom bych si chtěl koupit ty noviny někde. By se někde měly prodávat. Neprodává se to tady třeba? A jo, tady. Našli jsme to. Jdem si koupit ty noviny, ale ještě si chci ale zakouřit. Takže já si sednu. A dáme si cigaretu. Protože doma nám to nějak nešlo. Takže dáme cigo.
No a posedíme a pak koupím noviny a vyrazíme na misi. Jinak taková zajímavost, jak tady jsou ti gangstři, tak oni vlastně, jo, vy to už to tipnul, tak oni jakoby vlastně jsou s náma, jak to říct, no jakoby, že jsou s náma, že když tam jenom namířím, hej, co to kurva děláš, chovej tu bouchačku, takže vlastně mi to tady rozsvítí, rozsvítí se zeleně, že prostě je se mnou, jakoby, takže tím to je, no, nakoupím si ty noviny. Jsem zvědav, co si přečtu nového. Já nahráváme, dobře? Jo, nahráváme, dobré. Mary Elizabeth Stanfield byla zabavena titulu Miss Empire Bay a možnosti se účastnit se soutěže kvůli skandálu s publikací jejich osobních fotografií. Noviny Empire Times vydali článek, který diskutoval o nespravedlnosti v procesu výběru vítězky. Po publikaci článku byl organizátor soutěže suspendován ze svých povinností. Aha, jasně. Můžu vám nějak pomoct? Zatím ne. Zprávy z Empire Bay. Policejní komisař Empire Bay Carlos Freeman učinil prohlášení o problému drog ve městě. Poznamenal, že hlavními spotřebiteli drog jsou teenageři a imigranti. Podle komisaře je jedním z důvodů šíření drogové závislosti mezi tímto segmentem společnosti jejich fascinace rock and rollem. Jasně, jasně. No nic, tak jsme to dočetli a můžeme jet. Jsem zvědavý, jestli nás tady budou čekat nějaké nové věci. Tak, tady to zaparkuju a jdeme za nima. Hej, tady je. Ahoj. Co je? Nazdar, Vito, sedni si. Fajn, poslouchejte, koukal jsem trochu na Karlovy kšefty. A? A jediný důvod, proč nechal Clementeho zabít, byl, že prodával FET a přebíral mu zákazníky. Teď se musí zbavit poslední překážky. Jedinýho chlapa, který by mu mohl zničit plán, jak se stát hlavním dodavatelem pro celé město. Franka Vinciho. Odkud to všechno víš? Bavil jsem se s pár lidma, kterým věřím. Fajn. A co s tím máme co společného my? Protože když to může dělat on, proč ne my? Kilo heroinu stojí ve Francii $2,500, pak dalších $1,000 za převoz sem. A? A my máme 11 000 jen za to, že to rozvezeme mezi dealerama. To je $7,500 zisku za kilo. Jo, ale co Falcone? Carlo to nezjistí. A i kdyby, jen na nás bude nasraný a bude chtít podíl. Když je Carlo jediný velký dodavatel ve městě, od koho to svinstvo koupíš? To už mám zařízený. Co vám dvěma říkají Tongové? Číňani? Nějaká organizace čínských imigrantů? No jsem říkal, Číňani. Správně, ale taky je to zástěrka pro jiný kšefty. Mají pod palcem čínskou čtvrť a starají se jen o sebe. Ale někteří mají zájem o kšeft s vnějškem a potřebují prostředníky, jelikož má většina lidí strach jednat přímo s nima. A my budeme prostředníci? Jo. Pro začátek nám dají 10 kilo. Za kolik? 35 táců. A my to prodáme za? Za 110. Pěkný. Dobře, ale kde se dostaneme k 35 tácům?
Znám jednoho lichváře, žid z Palisády. Myslím, že nám půjčí 35, když mu vrátíme 45, tak každý budeme mít podíl přes 20 tisíc. To není špatný za převoz balíčku z jednoho místa na druhý. A ty víš, u koho to svinstvo nakonec skončí? Co i ti potom, pokud to nebude v naší čtvrti? Protože Vinci má pravdu. Drogy jsou průser, zabíjí lidi. Hele, jen idioti berou drogy. Poserové a stroskotanci. Když se chtějí zabít, já jim s radostí pomůžu. Zvlášť za 20 táců. Mám kupce v getu. Postarej se o distribuci, takže ani s tímhle se nemusíme otravovat. Jdete do toho? Počítej se mnou, nebuď blbej, Vito. 20 skurvených táců za jediný odpoledne. Kdy? Hned teď. Pokud tu nabídku nevezmem, najdou si Tongové někoho jinýho. No tak Vito, bude to pohodička. Tak pojedeme za Brunem. Vito, co kdybys nás tam zavezl? Na Palisade Street. Tak jdem. Fajn, Vito, pojedem tvým autem. Nebezpečné zboží. Fajn, Vito, pojedem tvým autem. To už je nové. Tak jo. Pojedeme teda k autu. Pojedeme teda k autu a odvezu je. Takže nasedat. A jedeme za Brunem, půjčit si peníze. Za kým to vlastně jdeme, Henry? Jmenuje se Bruno. Jediný chlap ve městě, který půjčuje tak velký prachy. A co když nám nepůjčí, co budeme dělat pak? Z kšeftu nic nebude, ale nebojte se, znám se s ním. Dá nám ty prachy. Není nikdo jiný, od koho bychom ty prachy sehnali. Znám si další, kteří by mohli. Ale pokud chceš o 35 táců požádat Karla nebo Franka Vinciho, jdi do toho sám. Ne, díky. Kdo je ten třetí? Ten už tomhle biznesu. Tu písničku znám. Někdo vyhodil do luftu sál plný jeho chlapů a pak mu rozstřílel hubu zblízka samopalem. Aha, tenhle. No tak, říkali jsme, že se o tomhle nebudeme bavit. Henry, ten chlap je tak bohatý, nebo co? Myslím, že prachy dostává od šéfů mimo město, od těch, co jsou v komisi. Jo? No do prdele. Jo, proto s ním nikdo nic nenadělá. Kromě toho musíme o tom držet hubu. Můžeme mu věřit. Jo, chlapy si od něj půjčujou už se... Naboral jsem. Dokud mu zaplatíme přes, nebudeme mít žádný problém. Tak jo, zastav. Tak jo, zastavujem a jdeme na ním. Za ním. Nechte mě mluvit. Tenhle chlápek se fakt vyzná. No, připomíná mi to jednu takovou písničku o Itálii v druhé světové válce. A... že napadla Řecko, jo, a nějak tak, já teď nevím přesně, jak se to jmenuje. Nazdar, chlapi, jdeme za Brunem. Nazdar, Henry. Jestli máte bouchačky, dejte je sem. Musím vás prohledat. Nazdar, Bruno. Zdravíčko, Henry. Tak čemu vděčím za dnešní potěšení z tvé společnosti? Potřebuju 35 tisíc ve dvackách. Ale to je hodně peněz, Henry. Opravdu hodně. Řekni mi, proč bych měl půjčit tolik takové malé rybě, jako si ty, co? Přesvědč mě. Mám tutovku. Do konce týdne dostaneš 45 tisíc. Jakou tutovku? Promiň, Bruno. To je obchodní tajemství. Tak to 45 nestačí. Byl bych spokojenější s 65. To je trochu moc i na tebe. 50 je maximum. Henry, Henry, nemám záruku, že dostanu peníze zpátky. A ty nemáš kam mi namít. Tak co? Co 60? Nepovažuj to za úrok. Spíš to ber jako můj podíl ze zisku. 55, poslední nabídka. Pokud by to bylo víc, nemá to pro mě smysl. Dohodnu to. Dnes ti dám 35 tisíc dolarů a ty mi do tohohle pátku vrátíš 55 tisíc. Pokud to nestihneš, jde dluh nahoru o 10 tisíc za každý týden. Dostaneš to do pátku. Dobře. Izáku, připrav 35 tisíc dolarů ve dvackách.
Víš, Henry, že ti věřím, ale pokud se mnou vydrbeš, vzpomeň si na moudrá slova z Bible. A rozhněvá se prchlivost má, i zbíjí vás mečem, a budou ženy vaše vdovy a děti vaši sirotci. Exodus, kapitola 22, verš 24. Děláš na mě dojem, nevypadáš na chlapa, který chodí do kostela. Ale pamatuj si, ty peníze nejsou moje, takže i kdyby ses mě pokusil zbavit, svého dluhu se nezbavíš. Takže žádnou pitomost, chlapi, jasně? Jasně, Bruno. Děkuju ti, Izáku. Chceš si to připočítat, Henry? Budu ti to věřit a přinesu ti je zpátky v pátek i s tvým podílem. To doufám. Hodně štěstí, chlapci. Tak jo, peníze máme. Jeď do skladiště firmy Morský dar. Tak jedem. Mám tady ozbrojeného bělocha. Myslím, že byste to měl. Rozumím. Tak, on jsem vytáhl zbraň. No nic, já jim ujedu. A jedem. Práce, Henry. No jasně, říkal jsem vám, že nám dá prachy, ne? Hele, jak to, že znáš tak dobře Bibli, Henry? Jsi to čet, nebo co? Bruno vždycky používá ten samý citát. V neděli chodím do kostela, tak jsem se kněze zeptal. Ty chodíš do kostela? Jo, je mi jasný, proč ty ne. Používají dlouhý slova, nejsou tam štětky a jídlo je mizerný. Jo, to je celkem přesný. Sakra, já tam nebyl od 45. Co myslíš, jak tě tenkrát matka donutila jít na zpověď? Jo, jak mě tenkrát nafackovala, protože jsem poukal na zadek nějaký holce. A těch země. A to ty, Joe, jak dlouho to bylo? Na Velikonoce. To není tak špatný. V 41. roce. To beru zpátky. Takže před 10 lety. To si suvirovil až teď? Nebojte se, budu vám oběma držet flek. Víš, už jsem o lichvázi jménem Bruno slyšel, musí to být ten samý. Jo, a co slyšel? No, znáš Kabamikyho, ne? Toho, co umývá hajzli v Karlově. No, má na levý ruce jen palec a jeden prst. Prejdlužil hromadu peněz nějakému židovi ze Sunsportu. Chápeš, kam tím mířím? A jo, je mně to jasný. Ale nebojím se, krap je debel. Nám se nic takového nestane. No jo. Tak jo, musíme najít tam jenom cestu. A už vím kudy. Teď doleva a jsme tam. Fajn, jsme skoro tam. Projeď branou na nádvoří. Dobře, tak jedem. Následuj Číňana. Zaparkuj vedle toho nákladňáku. Teď si myslím, jestli to taky není nové, tady to, co řekl. Tak jo, za mnou, chlapi. A nechte mě mluvit. Tak jo, jdeme. Hej, potřebujem něco od vašeho šéfa. Za mnou, pánovi. Pan Wong vás očekává. Tak jo, už nás čekají. Vítej, Henry. Zdravím, pane Vonku. Pojďme rovnou k věci. Je tvůj kufřík dostatečně těžký? Podívejte se sám. 11 liber 20 dolarovek, pane. 35 tisíc dolarů. Fajn. Odnes to a přines zboží. Jsi dobrý člověk, Henry. Tady je tvé zboží.
Každý pytlík váží kilo. Kilo je o něco víc než 2 libry. Který chceš vyzkoušet? Je to dobrý. To jsem rád. Příště ti můžeme dát dvojnásobné množství. Bylo mi potěšením s vámi obchodovat, pane Vongu. Potěšení bylo na mé straně. Tak a hotovo. Vidíte, jak snadný to bylo? Vrátíme se do auta. Fajn, chlapi. Nejtěžší část je hotovo. Tak jo, jdeme to předat. Předáme a hotovo. To zní dobře. Kam jedeme? Do Hunters. Mám to všechno domluvený. Tak pojďme. Můžeme čekat ale komplikace. Dobrý den, pánové. Skurvená pas. Myslím, že pro nás něco máte. Odložte ten kufřík. Hezký boty. Momentík, ti chlapi nejsou policajti. Zabijte ty svině. Střílej mi to. Hlídej nám záda. Píchni mi trochu. Tak pojď. Jdou další. Počkám. Tak tohle byla léčka. Pěkný, ale furt jich je moc. Pojďte. Musíme se odsud dostat. Utíkejte. Já se pokusím ale je zabít. Pohněte prdelí. Ať mám pak méně práce. Kurva, nestůj tam tak, Vito. Pohyb. Tak polez sem, Vito. Však jdu, ale budeme mít méně práce, když hned zabiju. Je tu ještě někdo? Tak jo. Ubralo mi to nějaké životy sice, ale to nevadí. Ale zabil jsem nějaké, takže budeme mít lehčí práci. Jdeme dál. Hlídej nám záda. Nechoďte k oknům, chlapi. Musíme se dostat dolů. Vito, vykopni ty dveře. Tak můžete vidět, že nás tady docela překvapili, ale já překvapil je. A jich tam plno mrtvých. Tak jo, Joe to tady kryje, to je dobře. A jdeme. Tak ty dveře konečně vykopni. Dobře, vykopl jsem je. No jen pojďte, jen pojďte. To po mě střílí slepej, bo. Zabij to kluk, nechtěj pomoci. Přebiju si to. Je tam další. Tak ten mi dobře teď ubral. Nerad bych se nechal zabít. Vypadá to čistě. Tak jdeme dolů. Uvidíme, kolik je ještě bude. Je tam někdo. Tak jo, nějaké jsme ještě zabili. Ale je jich tu docela furt dohodně asi. Je tu někdo? Někdo tu ještě. No vylez. Tak, máme ho. Teď si pozbírám jenom munici.
A jdeme dál. Přejíždí tady dvě auta. Kde seš? Nebo jenom jedno? Tak aha, tak jenom jedno. Kurva, lík to neumíš. Malém jsem zemřel, ale furt žiju. Určitě pozitivní. No jako je, bylo to ofous. Tak další. Další. Barána. Je tu už někdo? Vypadni, mám za úkol vypadnout. To znamená, že asi už všichni jsou mrtví. Předpokládám. Tak jo, sebereme si zbraně. A doplním si munici. Jo, tady leží ty, co jsem všechny postřílel. Tak vezmu si munici a... No bohužel nemáme žádné auto. Je tady vlastně jedno. Tak tady tímhle můžeme jet. Tady tímhle pojedem. Rozbijeme okno. Nasedejte a jedem. A musíme se odsud dostat. Já to vemu s kratkou. Vezmeme to zkrátkou. Ano, vezmeme to zkrátkou, protože tam by na mě čekali. A takhle to bude lepší. Tak jo, máme to. Jeď do skladiště na Evergreen Street. Někdo se musel o obchodu dozvědět. To rozhodně nebyli opravdoví policajti. Možná, že s námi zkoušeli vydrvat Číňani. Pochybuju. Hele, vidím to tak, že se nejdřív toho zboží zbavíme. Vito, zavez nás k tomu starému skladišti v Hunters. Fajn, a já doufám, že další kšeft půjde líp než ten. Půjde. Tak horší už to být nemůže, ne? Tak komu to svinstvo prodám? Bohužel máme pichnutou pneumatiku. To znamená, že ukradneme další auto. Máme tady Bělocha, má velkou střelnou zbraň. Rozumím. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Hej, moment, koho ti myslíš? No, nestihnu ani jim ujet, bohužel. Tak to budu muset udělat takhle. Dáme úplatek $50, to přece nic není. Tohle pomůže zapomenout. Díky za příspěvek. Za to, že mě, pane kolego, necháte projet. A vzít si to auto. Díky. Mám pěknou pneumatiku, bohužel. Naštěstí mám tak vysoký respekt, že to stojí úplně málo. Já myslel, že to svinstvo jenom převezeme z jednoho místa na druhé. Jo, jasně, ale vyděláme víc peněz, když to prodáme v menším množství. Bylo by fajn vidět to dřív, než jsem se ti k tomu dopsal. Pokud bych to řekl, tak podle toho, jak jsi mluvil v parku, bys tady teď nebyl. Přesně tak. Hele, nejlepší, co můžeš doufat, je strávit dalších 30 let života dřením na Eddieho a Karla, než tě někdo odpráskne, nebo fízlové šoupnou zpátky do lohu. Takový prach uvidíš jen v případě, že seš ochotnej za ně nastavit krk. Poradil jsem ti někdy špatně. No třeba ten kšeft s lístkama a potom to, jak jsme málem vzdechli, když jsme šli potom tlustým hajzlovi na St. Island. No jo, tak vlast. Dneska na ničem z toho nezáleží. Prostě pojedeme do Hunters. A neboj se, po dnešku ty mizerný šmejdy už nikdy neuvidíme. Pokud tohle nezačneme dělat pravidelně. Nejdřív se soustředíme na dodělání tyhle fušky a potom začneme dělat další plány, jasný? A já jen říkám. Vy to má pravdu. Nejdřív dotáhneme do konce tohle. Pak už to bude pohoda, chlapé. Tak jo, jedeme. Hm.
No, moc toho vystřeženého obsahu tady nebylo, abych pravdu řekl. Ani žádný vedlejšák? Škoda. Pardon, neumím řídit. Nebo jako umím, kdybych chtěl. A já to chci prostě rychle. Tak jo, jsme tady. Tady jsme. Nechce mě mluvit. Jsou to tvrdý chlapy. Ty vole, že jezdíš jak moje babička. Jasný, Joe. Hele, uklidni se. Chlapi, jak to jde? Hej vole, pojď dál. Do prdele. Zatracený kous. Kurva. Dokázali jsme to. Vyhráli jsme jackpot. Klídek, ještě jsme neskončili. Trochu života do toho, Henry. Co se ti nelíbí? Najednou z těch peněz nemáš radost. Až zaplatíme Brunovi a ty dostaneš podíl, můžeš se začít radovat. Tak jo, dobře. Tak jo, usměšníme, jsme dohráli 12. kapitolu a já se s váma pro teď rozloučím a budeme pokračovat opět příště. Takže děkuji všem, kdo jste se dívali a mějte se a ahoj.